Čau lidi, dneska si zahrajeme Rivals a dneska jsem tu rozjela Nokia 5. To je jako fakt neskutečné. Děj. Tak ještě lepší než na mikrovlnce. Můžete se podívat na zpáteční video, kde mám mikrovlnku. Jsem hrál na mikrovlnce. Chápete? Tohle má 30 000 FPS. Teda 30. Tohle má 9 FPS, což je fakt extrémní. To je fakt hrozně moc. A ještě na Nokia 1, v Nokia 5, co jsem to zamlel. No, Danieli, pojď. No, musí pozdravit, ale. Drž hubu, dobré. Dobré. Neříkej tady identitu svůj. No, já nevím, vole, já to nikdy nehrál. No, takže mám 10 FPS. Ty vole, jsem to rozjel. Tam lidi, příště, držbu, příště to rozjedu na kalkulačce to rozjedu dokonce lidi. Což bude fakt extrém. No ano, já to rozjedu na kalkulačce, protože fakt moje FPS vypadá na to. Kde jsi, vole? Jsem tě viděl, Ty vole, ty jsi špatný jak sračka. Ty vole. Dík, že jsem vyhrál. Ty vole, ty jsi mega špatný, ty jsi mega sračka. Jako, víš, já nemám, jako... Víš, že já nemám snajperka, mám velké hovno. Vole, jak to mám vědět? Kamo, když to rozjedu na Nokia 1, vole, tak si budeš vyhrávat. No jo, vole. Co ty sračko postižená? Kde jsi? Kámo. Ty jsi špatný. Vole, ale vole, já nemám žádné zbraně, vole, já nemám ani snajperky. Vole, jaké posrané snajperky, ty vole. Čum jak střílím, vole. Kde jsi, vole? Vole, no je moje Nokia 1, vole. Počkej, je to Nokia 1? Sorry, já jsem se spletl, to je Nokia 1. Která je fakt nerozbitelná. Klidně ji teď lidi hodím o zem. Moje nejoblíbenější hry je Snake na Nokia, což je fakt jako extrémní. Já jsem přežil válku dokonce, já jsem z Ukrajiny, no to jsem to zamlel, nejsem z Ukrajiny, já si sradu, ale jsem úplně v prdě. Alessio! Co máš, vole, jsi mega špatný. Ty kde jsi, vole? Se trošku polagovalo, no. Ty já ti půjdu zezat, že se z toho posereš. Já nevím. Já nevím, kde jsi ty, vole. Ty vole. Kde jsi, vole, ty debile. Ty hajzle. Ahoj. Tam ani vole hovno funguje, vole, nic to laguje jak debil. Si dát... Jak prohráváš, ne? Ty vole! Kámo, co se děje, vole, furt? Čum, vole? Na Nokii se dá rozjet Wi-Fi. Dějete nemají Wi-Fi. Dvě, ty sračky. Jo, já jsem vyhrál. Jestli chcete tady jeho ten Nick, vole, takový Daniels. Nějaký Daniels, opičo. Daniels.
Jaká Jenny, jdi do prdele. No vole, pojď, lív, vole, jsi hrozně špatný, pojď vole nějaké 2v2. Dělej, vole. Co mám kliknout, jes? No dobré, jsem tady, vole. Ale musíš... Kamo, jestli umřeš, kamo, já tě tak potáhám, že se to posaráš. Kamo, ti dostanu takovou bombu ode mě, po nich vole, hodím normálně moji noky. Co meleš, vole, 5-0. Ty vole, já to hraju na noky, ty debile, ještě jsem tě rozdrtil, ty vole. Co se zamel. On se teď vymlouvá lidi, on se, kámo, to je takový vymlouvač světa. Prostě si kretén, more, neumíš. Ty vole, držu, vole, já mám vole nějaké kusné prku, ty vole, ty do prdele. Jsi úplný debil. Co je zase debila tady? Kdo ti zeza, ty debile, postižený debile, posraný. Ti zeza, ty... Daniele. Ty jsi mega špatný. Co jsi udělal, ty debile? Kámo, ti dostal ode mě zezadu, jen zezadu. Kámo, Danieli, dělej něco. Kámo, dal jsem první kill můj. Kámo, co jsi udělal furt, ty spíde. Do prdele. Kámo, co furt děláš, Danieli, jsi mega špatný. Drž hobo, ty debile. Jaký sniper, vole, posraný. Do prdele, do prdele. Daniel, neserně. Kámo, to je lepší aj Mira, ty vole. To aj Alex je lepší. Daniel, něco, tvoj spíkoko. Ale musíš to trošku něco vědět, tvoj. Ty jo, sebou, kámo, za chvilku končím to video, ty 8 minut aspoň bude mít. To máš za hlas, vole. Kámo, takové... Jdeme ukončit video, bych to viděl. Ne, vole. Takže já si zase podívám na naše video. S Mirkem, což je... Zahrál jsem si Mega Hide and Seek s kámošem, jo. Dejte si to fakt nahlas, jo. Dokoukejte tohle video, sračkujte. Fakt to rozježdím na Nokia, zkouším to opravovat. Kdo chce jít za mnou, opravu všechno. iPhony, Nokia, když jsou rozbité. Víte, no... Jasné, za 1000 opravu. Jsem trošku dražší, ale no to je jedno. Málo, to ti neopravím jinak. To bylo jenom tak jako, že to jenom pokřápnutí takového sklíčka, ale na 500. To ti jenom rozbiju mobil a dáš mi 500, jako. To je oprava. To si pamatuju, to můj bratr dnes, vole, on opravoval mobil, no tak on základivo a
pošli mě to video, co vyšlo. Jo,